krásný, hezký podvečer vám přeji. Mé jméno je Jana Drábková a učím německý jazyk na jedné z plzeňských základních škol. Učím němčinu na druhém stupni a připravila jsem se tady pro vás společně s Klárou prezentaci na téma slovní zásoba hravě. Klárko? Dobrý podvečer také z mé strany. Já se jmenuji Klára Šlehoferová a také učím němčinu, ačkoliv je tento webinář určen pro všechny jazyky, tak troufnu si říct, že jsme vše převedli do češtiny a naše aktivity jsou použitelné pro všechny jazyky, možná s drobnou úpravou, a ukázky, které vám budeme předvádět, nabízet, tak jsou uvedeny v češtině a můžete je dle vlastní volby, dle vašeho jazyka i vaší úrovně a cílové skupiny upravit pro své potřeby. My se s Janou budeme dnes střídat, je to takhle dvojitě vedený webinář, tak případně, když na sebe budeme mrkat, tak mrkáme na sebe. A pojďme na to. Janě, já tě poprosím o první slide. Troufnu si říct, že teď si shrnula všechno, co jsem si chystala říct já, protože představení mám za sebou, co nás ještě čeká. Nebudeme se dnes zabývat nějakým množstvím teorie a teorie v podstatě mineme, jenom pár základních, řekla bych, principů, na co nezapomenout, ale 95% našeho webináře bude založeno na praktických aktivitách, které nutno říct, že máme jedna nebo druhá nebo obě vyzkoušené a můžeme k tomu říct své vlastní zkušenosti a řekněme pozitiva a úskalí. Drobné technické doplnění k tomu, co nás potom čeká, kromě chatu, který všichni využívají, nebo většina z vás asi využívá, a té sekce otázek a zvednuté ruky, tak vám bych ráda ještě řekla, že prezentaci budeme sdílet na konci webináře, nebo naše technická podpora. Video bude k dispozici zhruba za měsíc a osvědčení dostanete zhruba za týden. To jsou takové technické informace a my už můžeme jít do akce, nezdržovat se zbytečnostmi. Na začátek jsme si pro vás připravili malé hlasování. Zajímá nás totiž, na jakém typu školy vyučujete, protože cílová skupina je důležitá pro to, jak to budeme komentovat, ty naše aktivity, tak alespoň minimální přehled o tom, jak jste. Tak Jani, jestli tě můžu poprosit, prosím o Mentimeter. Já budu povídat, klidně přepínej. A v chatu zároveň budete mít odkaz na Mentimeter, kde jenom kliknete a dostanete se do toho správného hlasování. A tady uvidíme na Janině obrazovce sdílené, uvidíme rovnou výsledky. Děkuju technické podpoře za odkaz, který tam teď už byste všichni měli mít. A už vidím, že hlasujete. Tak myslím si, že z toho, co je odhlasováno, jestli to dobře vidím, tak zhruba 120 lidí z 200. Ještě to přibývá, ale asi drtivá většina z vás vyučuje na základní škole na druhém stupni. A pak je to zhruba stejný poměr na střední škole, případně na základní škole na prvním stupni. Tam troufnu si říct, že kolegové, kteří takhle hlasovali, budou pravděpodobně z velké části angličtináři. Ale mohu se plést. Může to být i jinak, ale myslím, že pravděpodobnost je vysoká. Tak, základní škola druhý stupeň vede. A samozřejmě vidím komentáře, které chodí do chatu, že se jedná, že často vyučujete také pravděpodobně na prvním i druhém stupni u té základní školy
Je to tak možné. Děkuji za všechny komentáře. Tak, vidíme, Jani, já myslím, že můžeme ukončit. Já se snažím. Pořádku. To je krásný čas pro vás si ještě oddechnout, naladit se na slovní zásobu. A poprosím tě o další slide. Úplně krátké zastavení, řekla bych, ani nikoli v teorie, ale co jsme chtěli k té slovní zásobě říct, že by vlastně nikdy neměla být cílem jako sama taková slovní zásoba. Ten slide předtím, prosím. Tak, ta slovní zásoba by neměla být nikdy vytržena z kontextu. Naše další otázka, která by jistě byla zajímavá, by byla, kolik času slovní zásoby jako takové věnujete, ale cílem je samozřejmě ovládnout jazykové dovednosti komplexně a tím pádem vyučovat slovní zásobu v kontextu. Proč je nutné, troufnu si říci, a neříkám asi nic nového, prezentovat slovíčka, slovní zásobu a vazby a všechno, co ke slovní zásobě patří, pestrou formou. Často si můžeme říct, že jde opravdu o formu, která se mění a ta by neměla předčít obsah, ale co si budeme povídat, má také svůj význam. A důležité, na co se může někdy zapomínat, je fakt, že slova a slovní zásoba a vazby nestojí izolovaně a je dobré je učit v kontextu. To vlastně, tak jak už jsem říkala, i dále my jakožto němčinářky rozhodně asi bychom apelovali na to, že by se při slovní zásobě minimálně neměl vynechávat člen, ale je tam dobré učit i vazby a kontext, ve kterém, ukázkové věty a kontext, ve kterém se to slovíčko může vyskytnout. Jani, máš něco na doplnění? Naprosto s tebou souhlasím. Děkuju. Tak ještě jeden slide. A ještě ten příští, prosím. Přitom, když osvojujeme slovní zásobu, tak je hodně důležité proto, aby to fungovalo efektivně, postupovat v pevných krocích, samozřejmě je to flexibilní, ale v doporučených krocích, které to mohou usnadnit. A sice představit tu slovní zásobu jako takovou v kontextu, v textu, vlastně řekla bych neučit ve většině případů, pokud to není z nějakého důvodu opodstatněné, slovní zásobu, jako naučte se slovíčka a pak si s nimi budeme číst text. To by úplně asi žáky nemotivovalo a troufnu si říct, příliš nefungovalo, ale představit je vlastně v tom kontextu, ve kterém je použijeme v přiměřené míře, potom je použít, pracovat s nimi jako s vyvozováním, budu používat trošičku německé příklady, ale v češtině, abych to vysvětlila, například v němčině hodně fungují různá kompozita, odvozování, podobně tomu bude i v jiných jazycích, tak pracovat s tím slovíčkem i tímto způsobem a pak samozřejmě je nutné opakovat a automatizovat. A to nejenom přepisováním a učením se slovíček jako takového, ale opakováním a použitím v kontextu a vlastně relativně často a řekla bych důsledně a nenápadně pro žáky, tak aby si toho nevšimli. Tak, další slide. Tak, teď s dovolením předám slovo Janě. Teď jdeme na ty praktické ukázky opakování slovní zásoby. Jsou to takové evergreeny, které si myslíme obě dvě, že velmi dobře znáte. Jako první jsme zvolili asociace k danému tématu. Vždycky je dobré, když ten žák nebo student tu svoji myšlenku, to svoje slovíčko i dovysvětlí. Proč ho zrovna vztahuje k tomu danému slovíčku. Další tou hrou je domino, takové to klasické, kde se spojuje obrázek a slovíčko, nebo kde se spojuje slovíčko v němčině, v angličtině, ve francouzštině s tím českým překladem. Po případě mám ještě hrozně ráda variantu hry domina,
kdy oni vlastně spojují navzájem slovíčka, která vlastně jako spolu nějak nesouvisí, ale musí právě u toho domina dovysvětlit, proč si myslí, že ty dvě slovíčka spolu nesouvisí. Teď mě třeba se napadá, dneska jsem s dětmi hrála domino na téma zelenina a ovoce a vysvětlovali mi, proč zrovna třeba z paprika souvisí s ananasem. Vysvětlení bylo, že paprika souvisí s ananasem, protože ten daný žák má rád jak papriku, tak i ananas. Tak, co nejvíce další ta hra je co nejvíce slov, které jsou třeba červené, které můžeme nakoupit v drogerii, které máte doma na stole, které nosíte ve škole, které jsou černé, které používáte třeba ve škole. Co nejvíce slov k tomu danému tématu. Další aktivita na procvičování slovní zásoby je titulek, kdy žáci dostanou slova, slovíčka, která by měli znát a vytváří z nich titulek pro nějaký novinový článek. Napadá mi teď třeba, jestli byste jenom tak do chatu napsali titulek do bulvárního magazínu a máte slovíčka paprika, červená a Francie. Kde vás napadne nějaký titulek do bulvárního magazínu? Letošní Francie zčervenala nadbytkem úrody paprik. Hezký titulek. Nebo ve Francii nemohou vařit, došla jim červená paprika. To je skandální, ano. Ve Francii zdražili červené papriky, ano. To je, zabila ho červená paprika z Francie. A teď už těch komentářů je hodně. Francouz ubil ženu červenou paprikou. Nebo no. Červených paprik dovezeme z Francie. Tak to je krása, děkujeme. Vida, co všechno může červená paprika způsobit. Tak, další tou hrou na opakování nebo procvičování slovní zásoby jsou přesmyčky. Ať už jsou to s tím jenom, že zamícháte nějaké písmenko v tom slově, nebo vynecháte třeba samohlásky z toho slovíčka, nebo ještě někdy svým dětem dávám chyták, že třeba z nějaké to písmenko úplně vynechám a oni musí vlastně přijít na to, které to písmenko je vynechané. Klárko, máš ještě nějakou variantu na ty přesmyčky? Ano, ano, pochopila si to správně, mrkám na tebe. Já velmi ráda dělám to, že žákům řeknu nějaké dlouhé slovo z tématu, které právě probíráme. Nevím, proč mě napadá jako velmi, řekla bych, takové neběžné slovo třeba zemědělství, ale je dostatečně dlouhé. A, nebo Landwirtschaft v němčině, že jo, ale pro všechny jazyky zemědělství. A oni se z jednotlivých písmen snaží sestavit různá slova, že to nejsou ty klasické přesmyčky, nevím, jestli se tahle hra nějak jmenuje oficiálně, ale vlastně jako skládání slov kratších z jednoho hodně dlouhého. A to funguje poměrně od začátku, protože ein, und, ich tam velice často najdou nebo nějaké předložky. Takže z mého pohledu je to aktivita už od A1, od jako relativních začátků. Tak mám pokračovat? Pak tady máme klasický slovní fotbal, první slovo, které žák řekne, má začínat posledním písmenem u předchozího zaznělého, to myslím si, že známe všichni i z češtiny ze svého dětství jistě. Potom klasická šibenice, kdy nemusíte malovat šibenici, oblíbená jsou třeba i prasátka nebo jednoduché piktogramy, které děti jako znají. Troufnu si říct, že prasátko je skoro nejoblíbenější, ačkoliv tam říkám i nadále šibenice. A pro, řekla bych, trošku pokročilejší žáky si ráda používám aktivitu, já ji říkám jenom abeceda, ale jde o to, že si žáci napíšou abecedu A až Z a většinou ve dvojicích nebo ve trojicích, aby na to nebyli sami, protože víc hlav víc ví, mají k co nejvíce písmenům doplnit nějaké slovo z daného tématu.
Já to třeba velice často dělám u vlastností, u lidských vlastností, jo? Ale můžete to použít třeba i dobře na potraviny, kterých je taky poměrně hodně. A nebo to můžete pro úplné, zase pro začátečníky dát, jenom co znáte, co vymyslí, jako taková aktivace na začátku, nemusí být nutně tematická, samozřejmě v momentě, kdy to je tematické, tak už pracujete i pro sebe na tu hodinu. A u warm-upu, já si dovolím doplnit ještě Janino povídání úplně na začátku, protože já třeba asociace hraju ještě trošku jinak a musím říct, že to mám velmi osvědčené. A sice tak, že běží ta řada, vykopnu slovo například měsíc, a teď bohužel to s vámi nemohu vyzkoušet, ale další řekne červen, další řekne vysvědčení a tak dále. Nic se nevysvětluje. Ale například pro němčináře vedlejší věty, když potom zpětně hledáme, jaká byla ta řada, protože po nich chci, a dobře se, protože po nich chci, aby vlastně tu řadu potom rekonstruovali zpátky. Objedeme třeba 2 kola skupinky nebo 3 kola skupinky, dejme tomu 10 až 15 žáků, studentů, a pak vlastně mají říct, řekla jsem vysvědčení, protože ty si řekl červen. Jo? A vlastně to rekonstruují zpátky. Můžete tu větu, to řekla jsem XY, protože ty jsi řekl XY, napsat na tabuli, aby to bylo jednodušší, anebo tu větu formulovat tak, aby se vám tam třeba objevil nějaký gramatický jev, který se vám v daném jazyce hodí. Pro němčinu je to právě jako postavení slovesa ve vedlejší větě se spojkou protože, ale funguje to bezvadně. A musím říct, že za ty roky, co tuto aktivitu používám, se nám snad asi jednou nebo dvakrát stalo, že jsme to nedali zpátky dohromady. A bezvadně se na tom žáci učí také to, že učení se slovíček v nějakých vazbách, v nějaké asociaci je velmi nápomocné, protože to, jako když bychom jim potom dali vyjmenovat ta slova jako napsat, tak si troufnu říct, že je dohromady nedají, a napadá mi, že jsem to nikdy nevyzkoušela. Tak. Tak, možná něco, co bys mohla v dalších hodinách vyzkoušet. Tak, tak. Jsi schopný zrekonstruovat tu radu tím, že ji napíšou. Mm-hmm. Tak, další aktivita je hra Scrabble, tak jsem ji nazvala já. Je to, že buď to učitel nebo žák napíše na tabuli pokud možno co nejdelší slovo a ostatní žáci potom připojují slova k tomu prvnímu slovu, potom i tím dalším, stejně jako je ve hře Scrabble. Tady jsem vám udělala takový příklad. Napsala jsem na tabuli slovo zelenina, žáci napsali zelí a doplnili to ještě zeleninou lilkem. Ale téma může být třeba zelenina, ovoce, jídlo. Napadá vás ještě nějaké další slovo, které bychom mohli připojit k zelenině nebo k lilku? Z tématu ovoce, zelenina. Já budu číst kedlu, ben, květák, ananas. Ananas, ten se tam objevuje víckrát. To enko tam tak pěkně láká. Brambora. Artičok. Paprika. Mok. Jablko. Kedlubna. Přesně tam. Avokádo. Banán, kapusta. Myslím si, že by šlo vytvářet velice pestře. Cibule, květák. Tak je to aktivita vhodná na zopakování slovní zásoby k určitému tématu. Žáci vlastně při té aktivitě si musí uvědomit, jak se ta daná slovíčka píšou. Nesmí třeba zapomínat to, na co hodně moji žáci zapomínají, že v němčině neexistuje písmenko ch, ale že ho máme rozdělené jako na c a h, stejně jako v angličtině. Tak. Jdeme na další aktivitu. Protože ty jsi mi zeleninou krásně nahrála na aktivitu bingo. Vy si řeknete
to je přece jasné, to hrajeme všichni. Ale pojďme to vyzkoušet. Vemte si prosím papír a tušku. Samozřejmě pokud chcete, pokud nechcete, nemusíte se účastnit, ale vemte si papír a tušku a udělejte si pole 3x3. Tady nemám tedy nakreslený ani obrázek, jak to udělat, ale budete do toho psát 9 slov. Pokud máte, tak si prohlídněte obrázek a vyberte z toho obrázku 9 druhů ovoce nebo zeleniny. Pojmenujte je, myslím, teď je to na vás, jestli si to napíšete ve vašem vyučovaném jazyce, anebo v češtině, ale myslím si, že pro ty účely bohatě čeština stačí. A možná, že už vás tak napadají různé věci, co byste mě k tomu komentovali, ale těch variant, jak to hrát, je mnoho. Takže já zadávám tu verzi, najděte na obrázku a pojmenujte. Tady vlastně u toho vybírání to můžete udělat mnoha způsoby. Já vám k tomu budu trochu mluvit. Doufám, že vás to nebude příliš rozptylovat, ale je to vlastně jako ukázka. Řekla bych, ten způsob, jakým jsem to zadala, je nejnáročnější pro žáka a zároveň potom pro správné vyznění této aktivity. Protože tady na tom obrázku jednak je to exotický trh, takže možná ne všechny druhy ovoce a zeleniny jsou známé. Za druhé, je toho tam opravdu hodně a žáci pravděpodobně, pokud se nejedná o nějakou vysokou úroveň, nebudou znát všechno a nemusí ani o jazykovou úroveň, ale zkrátka všechno nepoznají. Tak samozřejmě je možné třeba v předchozí hodině nebo i před touto aktivitou si říct, podívejte se na ten obrázek a zkuste vyjmenovat co nejvíce jako druhů zeleniny a ovoce, které vidíte na obrázku. Sepsat to na flipchart, na tabuli, nějakým způsobem tak, aby to bylo vizualizováno a žáci k tomu měli přístup a viděli to, aby to potom mohli v tom bingu použít. Tak, předpokládám, že jste něco zapsali, nemusíte mít možná plné pole a teď si představte, že já samozřejmě můžu říkat slova jako ananas, čili papu. Marko, my to teď hrajeme. Potřebujeme vidět, jestli hrajeme na 3 vyškrtané slovíčka, anebo hrajeme na 3 bingo. No, vidíte? To mě ani nenapadlo, protože v mém pojetí je bingo vždycky na 3 vyškrtaná slova v diagonále, vodorovně, anebo svisle. Nikoliv jenom 3 vyškrtnutá slova. Tak to už zase záleží na tom, jak si to s žáky definujete vy, ale mohla bych zkrátka pro to vyškrtávání říkat právě čili paprička, ananas, citrony, zelí a tak dále. Říkám to rychle. Nebo můžu udělat i tu variantu, že budu popisovat. Jedná se, teď samozřejmě v tom daném cizím jazyce, který vyučujete, jedná se o citrus žluté barvy, který často můžeme používat do čaje. Jo? Jedná se samozřejmě o citron. Jedná se, nebo je to zelenina, většinou červené nebo zelené barvy, která dává jídlu ostrou chuť. Čili paprička. Jo? Takže vlastně tímhle způsobem, nějakým opisem také můžete zadávat to, jakým způsobem, nebo co mají vlastně žáci vyškrtnout. Tak vlastně s bingem se dá hrát také mnohé. Tak to jsem chtěla ukázat. Jani, když mi klikneš na... No, já tady jenom mám dotaz od paní Žákové, jestli popisuješ ty předměty v češtině nebo ve vyučovaném jazyce? Rozhodně, tak. Měla jsem rychlou odpověď na jazyku. Ráda bych to vysvětlovala v němčině, nebo v tom vyučovaném jazyku. Protože to je ten smysl. V momentě, kdy, jako smysl toho, že žáci musí poslouchat a nejde jenom o to jedno slovíčko, ale jde vlastně o popis v tom cizím jazyce. Když bych to popisovala
v češtině a žáci to měli potom to slovíčko v němčině, tak teď jako přemýšlím, protože přirozeně bych řekla, že se mi to příliš nelíbí a hledám nějaký způsob, kdyby se mi to mohlo líbit, ale spíš ho nenacházím. Takže já bych řekla dle úrovně. Přesně tak. Vidím, ano, ano, ano. Vidím tady i jako komentáře v chatu, rozhodně, rozhodně v cizím jazyce a záleží na úrovni. Já bych řekla, já mám pravidlo cizí jazyk používat, co nejvíce to jde, a ten mateřský jazyk, tu češtinu, používat jenom v případě nutnosti. Nejsme, nebo já nejsem rodilý mluvčí němčiny, ale rozhodně preferuji mluvit s žáky jakékoliv úrovně, co nejvíc německy. Přesně tak. Tady bych Klárko jenom doplnila. Ono jde mluvit v tom vyučovaném jazyce vlastně už od začátku, protože to doplňujete spoustou gest a i mimika hodně pomáhá těm dětem na pochopení toho, co po nich chcete. Tak, jdu na další slide. Ten bude velmi rychlý, protože tam máte vlastně potom shrnutí, to, co jsem komentovala u obrázku, a můžeš ani rovnou na další aktivitu, která je moje. Tak, další aktivita se nazývá, nebo já ji říkám, expertní diktát. Zase budete potřebovat kruce papír a tušku. A představte si, vybrala jsem si tady téma svátky nebo nějaké oslavy v průběhu roku. A představte si, že vás rozdělím, každému z vás přidělím, anebo vy každý si vyberete jedno téma, které je zde napsané. Takže vlastně vás bude pět typů expertů. Vy se po vybrání tohoto slova, tohoto tématu, nebo po tom, co já bych vám to přidělila, stanete expertem na tuto oblast. Tak fiktivně si to vyberte, klidně si to napište na ten papír. A potom buď to já jako učitelka, anebo případně někdo z žáků, ale spíše bych řekla, že v tomhle případě je lépe, když je to vyučující, budu diktovat v cizím jazyce slova. Je to opravdu diktát na slovíčka. A já budu diktovat slova, která se budou nějakým způsobem vázat k jednomu nebo k více tématům. Vy si to slovíčko na ten svůj papír, ale zapíšete jenom v případě, že se bude týkat toho vašeho tématu. Takže například, když řeknu pomláska, tak asi tušíte, kdo si to zapíše, ale vy si píšete jenom, pokud máte napsáno, pokud vaším tématem jsou Velikonoce. Můžu diktovat stromeček, můžu diktovat třeba průvod, jo? Nebo dort. A teď budu diktovat slova, dejme tomu, každému tomu tématu to může být třeba čtyři slova, průměrně bych tak odhadovala, že je smysluplné. Některá slova se pravděpodobně budou objevovat ve více těch kategoriích, což vůbec nevadí. A některá, můžete to samozřejmě zkomplikovat také tím, že dáte slova, která nikam nepatří. A pak se ideálně ti žáci, kteří jsou experti na Vánoce, se sednou dohromady, ti, co jsou silvestrovští, velikonoční a tak dále, a vlastně si to společně skonzultují, ukáží si, co sami zapsali, a můžete to tematizovat i potom v plénu a vlastně říct rozřešení. Může se stát samozřejmě, že třeba v takovémhle případě narazíte na, řekla bych, kulturní odlišnosti v rámci rodin, případně pokud máte ve třídě třeba žáky jako z jiných zemí nebo s původem v jiných kulturách, tak se to tam samozřejmě může také projevit a může to být zajímavý námět a podnět k diskuzi. Mhm. Tak, tady vlastně vidíte na dalším slajdu ten expertní diktát popsaný, doufám, že srozumitelně, ale zkouška je jistě nejlepší. Tak. Děkuji. A ještě já.
Další moje oblíbená aktivita je hra tabu, kterou považuji za geniální pro opakování slovní zásoby. A sama jsem ji používala pro opakování slovní zásoby vždycky jednou za lekci, řekla bych, nebo jako to gro té aktivity bylo jednou až dvakrát za lekci. Princip je takový, možná, že to znáte a hrajete sami v češtině, že je napsáno slovo, tady v tom případě jsem ho vytučnila, a vaším úkolem je to slovo popsat. To asi všichni v nějaké míře používáme. Fíglem v tomto případě jsou slova, která jsou napsána pod tím. Takže například u školy jsou tam slovíčka učit se, hodina, týden, učitel. Žák má slovo škola popsat, vysvětlit v tom daném cílovém jazyku a nesmí u toho použít slovíčka učit se, hodina, týden, učitel. Samozřejmě, když budu hrát tuto aktivitu v němčině, všechny ty slovíčka budou v němčině. Jo? Není tam nejedná se tam o žádný překlad, ale jde vlastně o takové, ty čtyři slova jsou tabu. Varianta se čtyřmi slovy je poměrně náročná, nutno říci. Pokud s něčím takovým chcete začít třeba už na úrovni třeba A1, protože tam mají omezenou slovní zásobu, tak bych si troufla říct, napište tam například, nebo nechte tam napsat jenom dvě tabu slova, dvě ty zakázaná slova. Co já vidím jako geniální variantu u této hry, je moje zkušenost, že já jsem tyhle kartičky téměř nikdy nepřipravovala. Že jsem je vždy nechala připravovat žáky. A zadání bylo právě na konci lekce, vemte si klidně učebnici, nebo prostě vemte si knihu nebo materiály, se kterými pracujete. A najděte tam každý z vás tři slova, která si potřebujete ještě upevnit. A vytvořte na ně tuto kartičku. Samozřejmě na začátku to chviličku trvalo, než si žáci zvykli, jak to má fungovat, ale po nedlouhé době už všichni věděli, co mají dělat. Malým úskalím toho je, že nemusí být všechna slova vždy super korektně zapsána, ale troufnu si říct, že protože se ten žák v rámci toho hledání slova, které chce popisovat nebo které chce zapsat jako to hlavní a těch dvou až čtyř slov, která jsou zakázaná, tak ten bonus toho, že vlastně nad tím musí přemýšlet v tom cizím jazyce, je podle mě jako neporovnatelný s tím, že tam jako napíše třeba nějakou drobnou chybku a já jsem ta slovíčka ty kartičky jsem schraňovala u sebe, takže když jsem tam viděla nějakou zásadní chybu, tak jsem se potom třeba domluvila s tím žákem, nebo jsem to opravila. Tady vidím v chatu, že naopak pro méně pokročilé žáky je vhodné, když mohou ta slova, která jsou uvedená, použít k vysvětlování. Přiznám se, že jsem to nikdy takhle nepoužila, ale vlastně je to moc hezký nápad. Takže vlastně to není hra tabu, ale může z toho být snadno hra, musíš použít. Děkuji za nápad, to je moc pěkné. Jani, asi můžeš na další slide. Tady je to opět vysvětlené, až tu prezentaci dostanete, abyste si mohli vzpomenout, o čem to bylo. A za mě tabu hra je uzavřená, tak ti předávám slovo. Tak, já mám ráda Imovky, kdy učitel promítne na tabuli stránku prezentace z obrázky, na kterých jsou vyobrazené ty dané slovíčka a nechá žákům podle počtu těch slovíček čas, aby si všechna ta slovíčka mohli zapamatovat. A třeba z pominutě nebo pominutě a půl, někdy stačí třeba 30 sekund, promítne další stránku té prezentace, kde nějaká slovíčka, ty obrázky chybí. A ty žáci
mají za úkol říct, která ty slovíčka, které ty obrázky chybí. Mohou to sepsat, mohou to říkat. Někdy tam může ale taky nějaké další slovíčko přibýt. Takže pak jako zase hledají, které to slovíčko na tom daném obrázku přibylo. Buď to, to osobně ráda hraju, jako, že jim to promítám na interaktivku, anebo mám reálné předměty, které vždycky schovávám pod nějakou dekou. Tak. Tady vám nechám, tady máme téma psací potřeby, máme tady asi zhruba, jestli správně spočítám, 10 psacích potřeb. V matematice jsem nikdy dobrá nebyla, ale myslím, že máme 10. Nechám vám takových 30 sekund, dejme tomu, abyste si zapamatovali všech těch 10 psacích potřeb. Promítnu vám další obrázek z té prezentace a teď některá ty slovíčka, ty obrázky těch slovíček zmizely a mě by zajímalo, jestli si pamatujete, jaká ta slovíčka zmizela. Která tam nejsou. Přesně tak, pravítko zmizelo, nůžky, ořezávátko. Tak, tuhle aktivitu mám strašně ráda, protože děti si tím trénují i svoji paměť, trénují si tím tu slovní zásobu. Tak. A mají, kejmovky mají, moje děti strašně rádi, tam moji žáci. A, tak, řada je opět na mě. Tato aktivita se mi špatně pojmenovává, ale nazvala se mi opaky v kruhu. Jedná se o hru, kterou můžete vlastně zařadit už taky na velmi nízké úrovni. Jde o to, že žáci stojí nebo sedí, ideálně stojí v kruhu a jeden je uprostřed. Když ten žák, který stojí uprostřed, řekne nějaké slovo, můžeme dát zadání, asi je vhodné říct například, že se má jednat o přídavné jméno a například řekne malý. Ostatní mají znát ten opak, to znamená velký. Pokud jsou si tím jistí, tak zůstanou hledět na toho žáka, který stojí ve prostřed. Pokud to neví, neznají to slovo, neví, že to je velký, tak sklopí hlavu. A vlastně žák, který je ve prostřed, vyzve jednoho z na něho hledících, aby řekl opak, vystřídají se a jde to dál. A tady paní Žáková píše, můžete uvést příklad s časováním sloves. Určitě, myslím si, že by to takhle, časování sloves se týká například němčiny. U angličtiny to asi úplně hodnotné nebude, protože v němčině máme třeba slovesa nepravidelná, všechny osoby, které máme, mají jiný tvar, jinou koncovku, takže se může, jde třeba o to, že žák veprostřed řekne fahren a žáci mají vědět, že to je erfährt. Jo, není to erfahrt, ale erfährt. Tady pan kolega píše, že se může jednat samozřejmě i o minulé časy, participy nepravidelných nebo i pravidelných sloves. Můžeme to zamíchat. Tam určitě to je v angličtině, v němčině, i v dalších jazycích. Takže tam to funguje. V němčině například členy der, die, das. Jde zkrátka, je to vlastně taková jednoduchá forma, zase jiná forma celkem drillového cvičení. Ale žáky to baví, protože to prostě má jinou formu a má to v sobě pohyb. A můžete to zase napasovat na poměrně jako širokou slovní zásobu a nejenom slovní, vlastně jsem tady uvedla sama dost gramatických jevů. Ale aha. Tak, paní Žáková to nepochopila stala přesně, tak jestli bys to ještě teda Klárko mohla jinou dovysvětlit. Mm. Jo, tak abych se v tom nezamotala, aby to bylo trošku jinými slovy. Žáci stojí v kruhu, jeden z nich je uprostřed.
úkolem žáka uprostřed, nebo žák uprostřed, řekne slovo malý. Ti, co vědí opak, což je velký, na něj zůstanou koukat. Ti, co to neví, sklopí hlavu a koukají se dolů. Ten žák, který stojí uprostřed, vyzve žák jednoho z žáků, kteří na něj hledí, a ten řekne velký. Vymění se a jde se na další slovíčko. Já si troufnu říct, že v té češtině to vlastně zní příliš banálně. Nebo například, když to povedu, řeknu v té němčině, tak prostě uprostřed žák řekne slovo. Teď si dovolím tu němčinu, gehen, jít. A žáci mají vědět, že particip, to znamená ten tvar minulého, nebo vlastně příčestí minulé, je ist gegangen, nebo jenom třeba gegangen. Jo? Kdo to ví, hledí na žáka uprostřed, aby ho mohl vyvolat. Tak, doufám, že to na druhé kolo, ne, na druhé kolo bylo pochopitelnější, já se v tom sama někdy zamotám, to se omlouvám. A nezdržovala jste určitě. A tady vidím ještě dotaz. Přítomný čas říkat infinitiv a třetí osobu jednotného čísla někde bývají pravopisné zrady. Šlo by to v angličtině? Já si myslím, že by to taky šlo. Je to taky načasování. Asi jo, tam by se, já nevím, jestli by to potom bylo vhodné jako na spelování, nebo na nepravidelná, jako na nepravidelné věci určitě. A v zásadě ten žák klidně může říct i tu může říct sloveso i osobu, ve které se ta vazba má říct. Takže tím by to jako bylo jednodušší. Tak, to jsou opaky v kruhu, taky oblíbená aktivita taková, když žáci ví, většinou to nebývá hned na poprvé, ale když žáci ví, jak se to hraje, tak je to taková rychlovka, která pobaví, uvolní a zároveň se můžete věnovat něčemu jako obsahově věcnému. Tak, já mám tady dotaz ke Kimovce, kde jsem získala takové hezké obrázky. Tak já vyjedu z této prezentace a ukážu vám stránku, kterou doufám, že většina z vás zná, pokud ji neznáte, tak vám ji teď ukážu. A je to Canva, což je takový grafický program, by se dalo říct. Mám učitelskou verzi. Na tu učitelskou verzi potřebujete pouze potvrzení od vašeho ředitele, že opravdu učíte na té vaší dané škole. Pak dostanete učitelskou verzi. Posíláte to ke schválení. Ta učitelská verze znamená, že tu kanvu používáte zdarma. A já mám tu učitelskou verzi a tady vidíte, že mám třeba tu Kimovku. Vytvořila jsem si pracovní list. A tady přes prvky jsem si třeba našla kružítko, mi tam třeba chybí. Tak si nám napíšu kružítko. No, tak to asi musím na němčinu. Jo, tak. Vidíte, mám tady ten čepeček, to znamená, že to je učitelská verze. A já si to takhle prostě přetáhnu, dám to na ten pracovní list a už tam to kružítko mám. A pak to jenom stáhnu a zobrazím na té interaktivní tabuli a je to mnou vytvořený pracovní list v tom grafickém programu Canva. Pokud byste chtěli návod, jak pracovat s Canvou, existuje tutoriál na YouTube, popřípadě proběhly určitě nějaké webináře, možná ve vašem okolí městě probíhají i semináře na tento grafický, já si to říkám správně, program. A opravdu za mě neskutečná pomoc právě při vytváření materiálu do výuky. Jo, tady, když to dám domů, tak tady vidíte, že vlastně jako skoro všechna moje práce v Canvě se týká výuky německého jazyka. Ukládám si to tam, mám to tam.
Kdykoliv to potřebuju, tak to jenom vytáhnu, vytisknu, rozdám dětem a procvičujeme, jedeme dál. Takže bych to asi potřebovala už trošku zorganizovat, jak na to koukám. Mm-hmm. Je neustálý boj. Tak. Kanva, odkaz na Kanvu budete mít také v prezentaci, ale jak říkám, tento webinář není věnován Kanvě, jenom jsme vám chtěli ukázat, že v té Kanvě jde dělat spousta věcí. Pokud chcete opravdu, najděte si návody nebo semináře, webináře. Tak, zase nám. Já k tomu, Jani, tady promiň, jsou otázky, k čemu přesně tento program slouží. To možná troufnu si jako zodpovědět, že to je jako grafické zpracování obrázků. Ty jsi tam měla ve většině případů různé jako piktogramy, vlastně kreslené prvky. Ale troufnu si říct, že to slouží nejenom k tomu, je tam i výběr fotografií, vy tam můžete upravovat svoje fotografie, je to jako nejenom k výuce, já třeba osobně jsem to používala dřív i na vytváření jako plakátů, to využití je opravdu velmi, velmi pestré a troufnu si říct, že jeden hodinový webinář by nám k tomu rozhodně nestačil. Vás to zaujalo takhle na první Janinu dobrou ukázku, tak klidně hledejte. Jestli to je i v angličtině, je to mezinárodní program, je to jako... Myslím, že původně je to anglický, ale je to teď už jako ve vícero jazycích a mám učitelskou verzi z toho důvodu, abych měla všechny ty prvky v té kanvě zdarma a nemusela se mi hradit. A já už tu kanvu používám asi rok a půl, a tenkrát pro tu učitelskou verzi mi stačilo jenom výstřižek našich webovek, kde bylo uvedeno moje jméno a e-mailová adresa a pozice, to, že jsem učitelka na naší škole. Dostala jsem tu učitelskou verzi. Takže na Kanvě jinde a jindy dále už. Přesně tak. Jdeme na další aktivitu pro slovní zásobu. To je aktivita upír. Zase budou žáci stát v kruhu, učitel stojí uprostřed toho kruhu. Žáci drží kartičky, kde jsou slovíčka, buď to v češtině, oni je pak říkají v tom vyučovaném jazyce, nebo je mají v tom vyučovaném jazyce. Nejradši mám, když tam mají obrázky, které nějakým způsobem představují ta slovíčka, a učitel je uprostřed toho kruhu, protože je upír. A jak víte, upír potřebuje pro svůj život krev. Takže si hledá oběť. A učitel zprostřed toho kruhu jde pomalým krokem k nějakému žákovi, k oběti. A ta oběť se chce zachránit. Naváže oční kontakt s někým v rámci toho kruhu a ten potom říká to slovíčko, co má ta oběť na tom papíru. Pokud ho řekne správně, ta případná oběť je zachráněna, upír se zase vrací doprostřed toho kruhu a pomalým krokem se zase blíží k nějaké další oběti, k nějakému dalšímu žákovi, který drží to slovíčko v ruce. Je to velmi výborná aktivita už na osvojování té slovní zásoby, ale i na opakování té slovní zásoby. Právě v Kanvě jsem vám tady graficky znázornila hru upír. A teď bych asi potřebovala, Klárko, pomoc. Určitě. Já budu učitel, jsem to U, a budu k žákovi, který bude A. Na, k Ačku, jo? Mhm. Jo, půjdu k Ačku a ty mi řekni, s jakým písmenkem z kruhu by si navázala oční kontakt. E. E nemá nic, potom jsem to zapomněla dodat. A on někdo něco nemá. Ne, všichni mají něco, ale já tak, už jsem tam nedávala ty piktogramy. Tak třeba K. Jako K. A Káčko říká paprika. Mhm. Tím pádem je žák A zachráněn, učitel se zase vrací a jde pomalým krokem třeba k žákovi, který ho mám označený jako H. Ten se
naváže oční kontakt, může říct i jméno, třeba z žáka C, a žák C říká ananas. A tím pádem žák H je zachráněn a učitel je zase upír. Pokud ten žák zachráněn není, tak si mění role. A z toho žáka se stává upír a z učitele se stává v podstatě žák, který drží tu kartu s tím slovíčkem nebo s tím obrázkem. Mně k tomu napadá, já tuto aktivitu sice nehraju takto, ale znám ji ze svých dětských let, jakožto aktivitu na táborech, na seznamování a pamatování si jmen. Takže pokud vám to něco připomíná, jistě to není úplně náhoda. Ale jak říkám, dá se to skvěle využít i pro opakování, i osvojování té slovní zásoby. Tak zeptám se, rozumíte té hře upír? Nečtou. Tadyhle ten žák A, říkejme mu, drží obrázek, kde má namalovanou papriku. A oni musí říct to slovo paprika. Nečtou nic. Zároveň si myslím, že pro, že možná pro úplné začátky, pro jako osvojení si té slovní zásoby by to teoreticky mohli mít i na jedno kolo napsané. Tam bych to asi udělala tak, že bych dala ten obrázek a potom bych napsala, co to znamená, jak říká, jako na jedno kolo by to šlo. Tak, zdá se, že všichni rozumí. Tak. Další podobná hra, kterou strašně teď v poslední době ráda hraju, jsou vysílačky. Zase, žáci stojí v kruhu, nikdo nestojí uprostřed. Každý žák drží zase ve svých rukou papír, na kterém je napsané slovíčko nebo je tam obrázek toho daného slovíčka. A ta hra je na principu 007 volá krále. Král slyší 007 a volá majordoma. Majordomus slyší krále a volá princeznu. Tak. Zase je to pro osvojování a opakování si slovní zásoby, protože ty žáci vlastně to slovíčko musí několikrát použít a hodněkrát ho slyší. Tak. Tadyhle máme zase příklad, kde bude začínat žák B, ten má ruku a říká ruka volá pusu. Tak, žák G drží tu pusu a říká, pusa slyší ruku a volá nohu. Žák H drží ten obrázek s tou nohou a říká, noha slyší pusu a volá zub. Tak. Tady máme v komentářích poznámku, že to hrajou, že to je oblíbená hra u žáků. Máte k tomu nějaké dotazy? A, tak ten je zase můj. Tak doufám, že jsem tady nepopletu nevysvětlování. Zde je to aktivita pro dvojice. Představte si to, že budeme zrovna probírat téma školní potřeby. A já vás vyzvu, aby každý z vás z té dvojice vyndal na stůl, co máte v tašce. Ať tam na té lavici, na tom stole, leží zhruba 10 až 15 předmětů, jo, které se nějakým způsobem týkají školy, nebo můžete použít prostě 15 různých předmětů. Pokud byste neměli předměty a chtěli opakovat úplně jinou slovní zásobu, úplně jiné odvětví, můžete mít i kartičky s obrázky v tomto případě, určitě obrázky. Tak a aktivita je taková, že jako existuje jistě mnoho variant, že první, nebo jeden žák odebere z hromádky jeden až tři předměty, respektive kartičky, ale na to, aby je odebral, je musí správně pojmenovat. Jo? Takže odeberu tušku, sešit, knihu. Následuje ten druhý žák a takhle se střídají a vlastně odebírá jeden až tři předměty. A musí všechny tři znát. Takže můžou být různé strategie.
Vítězí ten žák, který bere poslední předmět nebo předměty. Jeden až tři. Je to taková variace na jako starou hru, která se jmenuje, to jsem si dohledávala, přiznám se, že jsem to nevěděla, která se jmenuje Nim ze staré Číny, kde se ale jedná o tři hromádky a ještě je to komplikovanější. Myslím, že když zůstanete u této jednoduché, tak to bude dostatečné. Tu původní variantu si klidně můžete dohledat. A je to takové, trošku zase musí dělat něco jiného žáci, musí přemýšlet, řekla bych trošičku matematicky, ale ono to, když si to vyzkoušíte, tak to vůbec není složité, ale zase je to forma, jiná forma, jak si automatizovat slovní zásobu, kterou potřebujete zopakovat. Zase trošku hravější, není to jenom doplňování slovíček do vět a tak dále, ale zapojí se prostě i jiné dovednosti a schopnosti žáků. Takže to je další varianta, jak automatizovat slovní zásobu. Paní Brožová píše, že v češtině by se dal hrát tak, že by žáci určovali mluvnické kategorie podstatných jmen. Klidně. Klidně. Samozřejmě všechno, co uvádíme, tak si troufnu říct, že je aplikovatelné v mnoha jakoby jazycích a řekla bych i předmětech. Jak jsem říkala, že hru Upír známe možná někteří jako seznamovací hru, tak většinu aktivit stejně jejich autoři čerpají, troufnu si říct, ze života, z jiných odvětví. Tak. Všechny ty hry, které my tady uvádíme, lze hrát ve vícero variacích. Třeba se vám napadne nějaký upgrade té dané hry, tak proč ho nevyzkoušet? Určitě. Tak, tady je právě odkaz na Canvu. A na závěr bychom chtěli ještě jednou znát váš názor, jestli byste nějakou hru z těch her, co jsme tady dneska prezentovali, rádi vyzkoušeli během své výuky. Tady vidím příspěvek ještě v chatu, nevím, jestli sledujete chat od paní Korandové, děkujeme. Když to shrnu, ona neučí slovní zásobu tematicky, ale a zároveň učí bez učebnic, vychází z reálného života. Například pro třetí třídu Peppa Pig, Netflix a tak dále, že žáci jsou obklopeni autentickým jazykem. A tady, ano, slovní zásoba je v kontextu, vždy z titulky. A pak samozřejmě to může vypadat jinak. Tam zároveň ten kontext, troufnu si říct, dáte úplně jiným způsobem, než když se učí třeba nějaké tematické celky, které se shrnují. Bych měla vás nějakou poznámku, pokud nějakou hru zkoušíte poprvé a máte pocit, že to vůbec nejde, že to je spíš takový jako zapeklitý problém, tak nezoufejte. Na podruhé to určitě půjde hladčeji a na potřetí už to půjde jako lusknutím prstu. Když jsem poprvé hrála se svými žáky Vysílačky, tak jsem si myslela, že to je úplná katastrofa, ale hned další hodinu sami žáci chtěli ty Vysílačky zase hrát, protože věděli ten princip a už to bylo samozřejmě daleko rychlejší než na poprvé. Já tady, Janí, sleduju ještě chat. Byla tady otázka, zda bude k dispozici záznam. Ano, bude. Měli byste dostat informaci o tom, kde a jak bude. A jeden obsahový dotaz, jak dlouho hrát ten kruh opaků. Já asi nemám jako žádné doporučení na čas. Je to spíše podle mě stejně jako třeba ten upír nebo ty Vysílačky, to je taková pětiminutovka. Na začátku, když to budete hrát poprvé, to, co říkala teď Jana, to bude trvat určitě déle, protože se v tom žáci budou určitě tápat. Možná si budete nejistí i vy, jako jak případně pozměnit pravidla nebo ten způsob hraní, ale
Já si troufnu říct, že třeba hrát to déle než 10 minut už je, a i těch 10 minut se mi zdá jako poměrně dost a uvidíte na energii žáků. Tam myslím, že je důležitá. Nebo měla bys jiný doporučení? Ne, opravdu ono velmi rychle zjistíte, když, kdy to ty žáky přestane bavit, tak ten moment bych to utnula a přešla na nějakou jinou aktivitu v rámci té výuky. Ale myslím si, že tak 5, maximálně opravdu těch 10 minut. Když to bude mít svěžnější tempo, opravdu vám stačí těch 5 minut. Tady vidím jeden komentář z mnoha. Každý začátek je těžký, někoho to bohužel odradí a to je škoda, takže nenechte se. Přesně tak. Já jsem ještě chtěla říct, že pokaždé, když zkouším nějakou hru, takovou tu pohybovku, třeba z upír nebo vysílačky, tak těm žákům říkám, že to zkoušíme poprvé, že to vyzkoušíme, že se teď zahrajeme na pokusné králíky a uvidíme, jestli nám to půjde hned na poprvé, nebo jestli budeme potřebovat ještě třeba repete. Já koukám do chatu, teď tak jako myslím, že už se chýlíme ke konci, pardon. Asi je to dotaz, jestli hrajeme hru každou hodinu, že je to například zavedenou rutinou. To troufnu si říct, že určitě. Nedá se to říct stoprocentně, ale jako, já bych řekla, že jako hravý způsob opakování je pro mě zavedenou rutinou. Učím němčinu na druhém stupni základní školy. Němčina je druhý cizí jazyk. Hodně se jim to plete s angličtinou a většina těch žáků němčinu zpočátku nemá rádo. Zpočátku. Ale opravdu hrajeme každou hodinu. Každou hodinu, protože žáci se doma moc slovní zásobu neučí. Potřebujeme hodně opakovat a na to jsou ty hry úplně ideální. Tak jo. Děkujeme vám moc. Teď asi už se nám to tady ustálilo, to hlasování. Můžete se tím inspirovat. Já si troufnu říct, že my v tuto chvíli vám s Janou poděkujeme za pozornost. Moc vám děkujeme za vaši hodinu v tomto minimálně tady u nás kousek od Prahy ve středních Čechách deštivého počasí, tak snad vám neutekla žádná procházka příjemná nebo něco takového. A děkujeme za komentáře a přejeme, ať, nebo já za sebe určitě přeju, ať se aktivity osvědčí, ať jsou efektivní a baví nejen vás, ale především vaše žáky a přinesou ten kýžený efekt. Tak, přesně tak. Učení je hra a hra je učení. Tak. Pokud byste na nás, na jednu z nás měli případně dotazy, tak na konci prezentace, myslím, že už není nutné překlikávat, ale na konci prezentace případně je na nás kontakt. Jsme vám k dispozici, záznam i prezentace a osvědčení dostanete. A tím pádem my se s vámi loučíme a přejeme vám krásný večer. Tak, děkujeme za pozornost. Naschledanou.